Oh.
vám všem. Slyšíme se dobře? Jo, jo. Tak já jsem na dnešek připravil takové slovo, co nás čeká a nemine. Žijeme v poslední době. Věříte tomu? Je to pravda, ať tomu věříme nebo nevěříme. Stejně tak je pravda, že Bůh tě miluje. Konkrétně tebe. Za tebe zemřel na kříži. Je to pravda. Ať tomu věříš, nebo tomu nevěříš. A i tady jsme teďka jako Boží lid. A je důležité vědět, co nás čeká a co nás nemine. Protože pokud víme, co nás čeká, tak se na to můžeme připravit. A je dobré být připravený na to, co je před náma. Než o tom začnu mluvit, tak bych chtěl ještě připomenout tady tyhle ty muže Konstantina Metoděje a Jana Husa. Úterý a středu jsme si připomínali jejich životy a taky jejich smrt. A jsou to bratři, kteří nás ve víře předešli. Jsou to bratři, kteří naplnili Boží vůli, kteří šli za Kristem. Víme o Konstantinu a Metodějovi, že tady byli v roce 863, přišli tady na Velkou Moravu, aby tady posloužili těm lidem, kteří tady žili, a v tom, že jim budou vyučovat učení Ježíše Krista a apoštolů. A to, co pochopili, byla ta věc, že lidé potřebují slyšet evangelium ve svém rodném jazyce. V té době to nebylo zvykem, bohoslužby se konaly latinsky a Konstantin a Metoděj, když přišli sem, tak víte, že Konstantin takhle, přemýšlím to správné slovo, ale vytvořil písmo, kterému se říká Laolice, a přeložili vlastně evangelia do staroslověnštiny, do jazyka, kterému mohli lidé tady rozumět. A jaký byl jejich život, pokud jste si o nich něco četli, tak víte, že to nebyly vůbec lehké. A dá se říct, že nejvíce pronásledování měli od církve. Tehdy už byla církev hodně poznamenaná a zkažená a byli vlastně i oni oběťmi potom tady všech těch intrik, které se tady děly, hlavně z té východu Franské říše. Dalším mužem Jan Hus. A Jan Hus byl knězem, ale byl také reformátorem. A hlavně byl inspirovaný myšlenkami Johna Wycliffa. A to, co chtěl, bylo to též, aby lidé znali pravdu. A aby ji znali také v rodném jazyce. I to bylo takové důležité. A víte, že za to zaplatil svým životem, upálením v kostnici. A takže toto jsou mužové, kteří jsou v naší historii známí. A kde jinde si připomenout, kdo byli a kde teďka jsou, než v církvi, než při bohoslužbě. Takže jsem to nechtěl opomenout. Oni nás předešli a věřím, že nás tam očekávají. Na tom místě, kam chceme jít i my. Je důležité vědět o té poslední době co nejvíce. Jak už jsem říkal, je důležité učení Ježíše Krista a učení apoštolů. A tím bych chtěl začít. Takže učení Ježíše Krista. Budeme číst Matouše z 24. kapitoly od 3. verše. Bylo to potom, co učedníci obdivovali chrám, jaká je to nádherná stavba, jak je to něco úžasného. A Ježíš tedy řekl, vy obdivujete tyhle ty stavby, ale tady nezůstane kámen na kameni. Tady z toho chrámu nezbyde vůbec nic. My už víme, jak to dopadlo, víme, že v roce 70 byl chrám úplně zničen, vypálen a zbyla jenom hromada sutin. A Ježíš jim chtěl říci něco důležitého a řekl jim, že se blíží čas konce a oni chtěli vědět, kdy to nastane.
Když seděl na Olivové hoře a byli sami, přistoupili k němu učedníci a řekli, pověz nám, kdy to nastane a jaké bude znamení tvého příchodu a skonání věku. Ježíš jim odpověděl, mějte se na pozoru, aby vás někdo nesvedl. Neboť mnozí přijdou v mém jménu a budou říkat, já jsem Mesiáš a svedou mnohé. První věcí, kterou jim říká, je varování. Nenechte se svést, nenechte se oklamat. Protože přijdou lži učitelé, lži Mesiášové a budou svádět lidi k tomu, aby je následovali. Ale ta cesta vede do zahynutí. Budete slyšet válečný rik a zvěsti o válkách. Hleďte, abyste se nelekali. Musí to být, ale to ještě nebude konec. Povstane národ proti národu a království proti království. Bude hlad a zemětřesení na mnoha místech. Ale to vše bude teprve začátek bolestí. Dále tady mluví o válkách, o tom, že povstane národ proti národu, o tom, že bude hlad, že bude zemětřesení na mnoha místech. My víme, že dnes se dějí zemětřesení tam, kde doposud nikdy nebyly. Víme o tom, že války jsou snad ve všech oblastech nebo v dějinách lidstva. Vždycky byly války, ale je toho víc a víc. Je to zvláštní, to jsme slyšeli i tady od Kamila, kdy lidé v takové naději po druhé světové válce, která znamenala miliony mrtvých a hrůzy, jaké svět doposud nezažil, tak si lidé tak nějak v naději, už to nebude, už to nedopustíme. Ale ta lidská snaha na tyhle ty věci nestačí. A jsme tu zase v dalších válkách a povstává národ proti národu. A teď je důležitý oddíl pro nás, je to 9. verš. Tehdy vás budou vydávat v soužení i na smrt a všechny národy vás budou nenávidět pro mé jméno. Komu to říká Ježíš? Neříká to Židům, protože on říká, že vás budou nenávidět pro mé jméno. Pro jaké jméno? Pro jméno Hospodin? Ne, pro jméno Ježíš Kristus. To znamená, že budou vás nenávidět. Koho? My, kteří neseme jeho jméno jako učedníci Ježíše Krista. Tak tehdy vás budou vydávat v soužení i na smrt a všechny národy vás budou nenávidět pro mé jméno. Myslím, že se to naplňuje. A protože pokud budeme chtít stát v pravdě Ježíše Krista a bez kompromisu, zažijeme pro následování. Pokud očekáváte od následování Ježíše Krista něco jiného, život blahobytu, vyřešení každého problému, tak se mýlíte. Protože to, co nás čeká, je soužení. To, co nás čeká, je odříkání. A tehdy mnozí odpadnou a navzájem se budou zrazovat a jedin druhé nenávidět. To nás čeká. A ne my ne. Mnozí odpadnou a navzájem se budou zrazovat a jedni druhé nenávidět. Přichází doba, kdy odpadnou mnozí. My víme už teď, že počty členů církve klesly. Hodně klesly podle sčítání lidu. Takže i ti, kteří byli v církvi a přicházeli tam, tak odpadli. Povstanou živí proroci a mnohé svedou. A protože se rozmůže nepravost, vychladne láska mnohých. Povstanou živí proroci a mnohé svedou. Kolik bylo už proroctví o příchodu Ježíše Krista? Kolik už bylo proroctví o tom, co je potřeba dělat, aby jsme byli zachráněni a bylo to v nesouladu s Božím slovem? A protože se rozmůže nepravost, vychladne láska mnohých. Vychladne láska, bude nenávist mezi lidmi. Kéž by to nezasáhlo církev, kéž by mohla církev žít vždycky v lásce. Ale i o tom čteme, že apoštol Pavel říká, po mém odchodu
přijdou mezi vás vlci a budou rozeštvávat, budou zabíjet a hubit. A dokonce říká, a povstanou i z vás. Takže apoštol Pavel ukazuje na to, že i v církvi povstanou vlci. Povstanou lidé, kteří nejsou upřímní před Bohem. Budou svádět, budou jako vlci se snažit zabít. Ale kdo vytrvá až do konce, bude spasen. Takže co nás čeká, nemine. Pokud vytrváme až do konce, budeme zachráněni. Chcete tuhletu věc? Chcete vytrvat až do konce? Pak to bude obnášet velké úsilí. Jste na to připraveni? Tak jako Petr. Pane, půjdu s tebou i na smrt. Zemřu kvůli tobě. Ale něco mu chybělo. A to je důležité, abychom nebyli jako Petr v tom odhodlání. Já věřím, že jsme teď odhodlaní. Protože teď nám nic nehrozí. Teď nestojíme v tváři smrti. Mučení. A proto můžeme říct, ano pane, já chci. Ale měl bychom dodat, pane, pomoz. Pomoz, protože bez tebe, ze své síly dopadnu jako Petr. Třikrát tě zapřu, než koho za to krát. Každý z nás by tam na tom Petrově místě byl a udělal by to stejné. Nejsme lepší, ale potřebujeme něco a o tom budeme mluvit dál. A toto evangelium o království bude kázáno po celém světě na svědectví všem národům a teprve potom přijde konec. Evangelium bude kázáno po celém světě. Víte, je už jenom hrozně málo zemí, kde ještě nebylo evangelium kázáno. Sami víte, že jsou misionáři, kteří skutečně přicházejí i do těch zemí, kde je protivenství, kde je zakázáno, někdy tajně. Víte, když přišel Konstantin a Metoděj na Velkou Moravu, tady už bylo známo evangelium. Tady už věděli, kdo je Ježíš Kristus. Takže už tady byli ti, kteří nesli evangelium. A proto kníže Rostislav potom pozval tyhle ty muže, aby tomu dali určitý řád, aby mohli mít ty bohoslužby ve svém rodném jazyce. Já budu pokračovat teďka 36. veršem. Těch několik veršů vynechám, protože tam Ježíš mluví o Jeruzalému a o Izraeli. Ale od 36. verše znovu navazuje. O onom dní a hodině však neví nikdo, ani andělé v nebi, ani syn, jenom otec sám. Až přijde syn člověka, bude to jako za dnu Noého. Jako tehdy před potopou hodovali a pili, ženili se a vdávali až do dne, kdy Noé vešel do korábu. A nic nepoznali. Až přišla potopa a zachvátila všecky. Takový bude i příchod syna člověka. Tehdy budou dva na poli. Jeden bude přijat a druhý zanechán. Dvě budou mlít obilí, jedna bude přijata a druhá zanechána. Bděte tedy, protože nevíte, v který den váš pán přijde. Co tím chtěl Ježíš říct? Že to bude takové, že o tom nebudeme vědět. Nebudou o tom psát noviny, že za týden přijde Ježíš Kristus. On přijde náhle. Na mnoha místech je napsáno, přijde jako zloděj v noci. To znamená nečekaně. A je to důležitá věc. Tehdy budou dva na poli. Jeden bude přijat a druhý zanechán. Dvě budou mlít obilí, jedna bude přijata a druhá zanechána. Co to znamená? To znamená, že při tomto příchodu bude rozlišeno. Bůh bude rozsuzovat srdce člověka a přijme ty, kteří jsou připraveni. Ti, kteří nejsou připraveni, budou zanecháni. A to je dobré vědět, protože může se stát, kéž by to nebylo, ale může se stát, že v církvi budou lidé, jejichž srdce bude něčím obtěžkané, něčím přikované tady k této zemi, k hříchu, k nepravostem, a oni nebudou vzati, nebudou přijati. Budou po zanechání. Kéž bychom to nebyli my. Takže toto mluví Ježíš o těch posledních dnech. A je zajímavé, že hned na to navazuje
třemi podobenstvími, než to vyučování ukončil. Já bych chtěl, abychom si ty podobenství prošli. Je to z Matouše 25. kapitola, to znamená 24. končí tady tím, bděte tedy, protože nevíte, v který den váš pán přijde, a navazuje na to podobenství, které Ježíš doplňuje právě to vyučování o posledních dnech. A první podobenství, které tady čteme, tehdy bude království nebeské, on mluví o těch posledních časech, jako když 10 družiček vzalo lampy a vyšlo naproti ženichovi. Takže tady čteme o podobenství o 10 družičkách. Je to o svatbě a my víme, že se to vztahuje na svatbu beránkovou. A také, že těch 10 družiček symbolizuje boží lid, to znamená ty, kteří očekávají a jsou nějakým způsobem v té svatbě angažovaní. A čteme tady o tom, že 5 těch družiček byly prozíravé, připravili se na to a 5 se nepřipravilo. V čem se měli připravit? V oleji do lamp. Takže oni měli lampy, v kterých byl olej a hořel oheň. A to bylo přivítání ženicha. To byl jejich úkol. Přivítat ženicha a on je pak sebou vzal na svatbu. Jenomže dlouho nepřicházel. A je napsáno, že všech 10 usnulo. A všech 10 usnulo. A pak, když najednou nastal ten okamžik, ten hluk, kdy ženich přicházel, tak se probudili a protože ty prozíravé měli sebou olej do těch lamp, takže dolili olej a mohli mít v těch lampách ten oheň. A ženich je uviděl a vzal je sebou na svatbu. Těch 5, které neměli olej, nebyly připraveny. A je napsáno, že žádali po těch, které měli. Ale oni jim řekli, nemůžeme vám dát, protože by pak ani my samotné jsme neměli. Proto běžte a kupte olej. Oni odešli a tím přišli vlastně o tu svatbu. Protože čteme. Potom přišli ty ostatní družičky a prosili. Oni přišli a bouchali tam na dveře k té svatbě. Pane, pane, otevři nám. Ale on odpověděl. Amen, pravím vám, neznám vás. Bděte tedy, protože neznáte den ani hodinu. Co je tím olejem pro nás? Ano, já tomu taky tak věřím, že tím ohněm a to, co živí ten oheň, je pro nás Duch svatý. A my máme být neustále v přítomnosti Ducha svatého. My máme být napojeni. Být s Duchem svatým. Žít v moci Ducha svatého. A toto mi připomíná právě proroctví, které jsme dostali minulý rok po tornádu. A je tam napsáno, chcete, aby Duch svatý vanul, ale musíte kopat studny, aby se to stalo. Staré studny, které jsou zaplněné špínou, musí být vykopány znovu. Studny Abrahamovy. A taky se musí začít s kopáním nových studní. Kopání bude mnohem snažší než dříve. Z té vody, která poteče ze studní, přijde spasení, křes duchu, uzdravení a vysvobození. Vzpomínáte si na toto proroctví? Co jste s ním udělali? Kopete studny? Jak to děláte? Je tu napsáno, že studny byly zaplněny špínou. Co jsou to ty studny? Studny jsou vlastně zdroje. Zdroje té čisté vody, která přichází. Jaké my máme zdroje té vody života? Jaké máme zdroje? Boží slovo. Jaké máme další zdroje? Modlitba. Jaké další zdroje? Činit pokání. Půst. Chvály, uctívání, toto všechno jsou studny. A stalo se, že některé studny jsou zasypané špínou. K tomu prameni už se nedostanete, protože je potřeba studnu vyčistit.
Je potřeba tu špínu dát pryč. Je potřeba znovu z toho pramene si brát. Pro svůj život. Na každý den musíme být s Bohem. Kamil Majedalí nás vybízel, abychom každý den 10 minut se modlili v jazycích. Celý měsíc. Já myslím, že až do vytržení. Nejenom měsíc. Vy potřebujete, a ne 10 minut. Pokaždé. A děláme to. Jsme takhle s Bohem. Potřebujeme vyčistit studny. Bratře, sestro, potřebujeme vyčistit ty studny, které jsme zasypali špínou. Já si sám uvědomuju a činím z toho pokání, kolik času dávám jiným věcem. Dneska nás pohlcují média, internet, televize, cokoliv takového. Nebo zábava. Víte, kolik lidí žije pro zábavu? Prostě si užít. A obětuje pro to všechno. Čas, peníze, aby měli zábavu, aby si užili tohoto světa. Bratře, sestro, pokud máš stejné nastavení, je to špatně, nejsi připraven. Protože my nevíme, kdy Pán přijde. My nevíme, kdy ty se setkáš se svým Bohem. Protože to nezáleží jenom na vytržení. Naším způsobem je smrt, která nás může potkat kdykoliv. Musíme být připraveni. Ježíš, který nás miluje, říká, jděte, protože nevíte, kdy přijde ten den. Kopejme ty studny. Víte, ono to není jenom o tom čtení Božího slova, ale být přitom s duchem, být přitom s Bohem, když tu modlitba. Modlitba není o tom, že budu odříkávat to, co mám na srdci, to, co mě trápí, ale já potřebuji s Bohem, já potřebuji Bohu naslouchat. A další a další. A moc důležitá věc, být v obecenství Božího lidu. Ale ne tu být jako pozorovatel, ne tady být jako kritik, ne tady být jako divák. Protože vy jste byli křtem pokřtěni v tělo Kristovo. Vy jste jeho součástí, vy jste jeho údem a ten úd musí pracovat a sloužit. Pokud nepracuje a neslouží, tak je něco hodně špatně. Tak další podobenství je podobenství o talentech, o hřivnách. A to je možná to, čeho jsem se teďka dotkl. Bude tomu, jako když člověk, který se chystal na cestu, zavolal své služebníky a svěřil jim svůj majetek. Jednomu dal 5 hřiven, druhému 2, třetímu 1, každému podle jeho schopností a odcestoval. Tady Ježíš mluví o tom, že těm služebníkům dal obdarování podle jejich schopností. Každému jinak, ale dal každému. O čem tady Ježíš mluví? Mluví o církvi, mluví o nás, o učednících Ježíše Krista. Každému z nás dal obdarování, dal hřivnu, dal talent. Každý z vás, pokud jste učedníkem Ježíše Krista, máte dar, máte talent. A co s ním máte udělat? Nechat ho ležet? Zakopat ho? Můžete to tak udělat, ale budete se podobat tomu služebníku, tomu třetímu, který ho zakopal, nic s ním nedělal. Ale tady nás Ježíš vybízí v tom podobenství, abychom s tím něco udělali, abychom ho rozmnožili. Jak ho můžeme rozmnožit? Tím, že jim budeme sloužit. Sloužit církvi, sloužit lidem, tím obdarováním, které máme. Bratře a sestro, pokud nesloužíš, tak si zakopal svoji hřivnu. Co je řečeno o tom služebníku, který zakopal tu hřivnu? Protože ten první, který dostal 5, vyzískal dalších 5. Ten, který dostal 2, vyzískal další 2. Ale ten poslední přišel a řekl, tady jsi mi dal 1 a já ti tady vracím. A slyšel služebníku líný. A 30. verš mluví, a toho služebníka neužitečného uvrhněte ven do temnot, tam bude pláč a skřípění zubů. Když Ježíš mluví toto podobenství, on nemluví o nějakých lidech, kteří jsou služebníci, o nějakém hospodáři a podobně. To podobenství je o Božím království. A tady se mluví o učedníku, který nerozmnožil
své hřivny a své dary a je napsáno, uvrhněte ho ven do temnot, tam bude pláč a skřípění zubů. Přejdeme k poslednímu podobenství, tady z těchto tří, které Ježíš mluví v tom kázání na Olivové hoře. Až přijde syn člověka ve své slávě a všichni andělé s ním posadí se na trůnu své slávy a budou před něho shromážděni všechny národy, oddělí jedny od druhých, jako pastýř odděluje ovce od kozlů. Ovce postaví po pravici a kozly po levici. Tehdy řekne král těm po pravici, pojďte požehnaní mého otce, ujměte se království, které je vám připraveno od založení světa. Neboť jsem hladověl a dali jste mi jíst, žíznil jsem a dali jste mi pít, byl jsem na cestách a ujali jste se mne. Byl jsem nahý a oblékli jste mě, byl jsem nemocen a navštívili jste mě, byl jsem ve vězení a přišli jste za mnou. Tomu ti spravedlivý odpovědí, pane, kdy jsme tě viděli hladového a nasytili jsme tě, nebo žíznivého a dali jsme ti pít. Oni se divili, pane, kdy jsme to udělali, oni o tom ani nevěděli. A Ježíš jim říká, amen, pravím vám, cokoliv jste učinili jednomu z těchto mých nepatrných bratří, mě jste učinili. Takže to, co ti lidé učinili, že dali hladovému najíst, žíznivému napít, že se ujali toho, kdo byl na cestách, že ho oblékli, kdo byl nahý, že byli navštívili, když byl nemocen, když byl ve vězení, tak to všechno udělali těm bratřím, těm nepatrným bratřím. To znamená, udělali to těm ostatním lidem. A Ježíš říká, jako by se to učinili mně. Stejně tak o tom nevěděli ani ti druzí, ta druhá skupina, ti kozlové. Oni se taky ptali. A když jsme tě viděli nahého a neoblékli jsme tě, a když jsme tě viděli ve vězení, to znamená, že ani oni nevěděli, ty to neudělali. A zase slyší odpověď, protože se to neučinili. Jednomu z těchto maličkých, ani mně jste to neučinili. A to je taky důležité. Jestli prokazuješ lásku, jestli žiješ v lásce Kristovi, jestli tvoje láska zasahuje ty ostatní. Protože jestli není to svědectví o tom, že jsi navštívil nemocného, že jsi oblékl nahého, že jsi nasytil hladového, tak to neděláš. A může se stát, že budeš zařazen mezi kozly. Ježíš neříká ty podobenství proto, aby nás odsoudil. On to říká proto, abychom si to mohli uvědomit a začali konat. Aby naše víra byla prokázaná skutkem. Učení apoštola Pavla, jak už jsem říkal, my jako církev, jako učeníci Ježíše Krista, se řídíme učením Ježíše Krista a apoštolů. Co nám o tom říká Pavel? Pavel nám v 1. Tesalonickým 4.13 až dále mluví o vytržení církve. Co nás čeká a nemine? Nechceme vás, bratři, nechat nevědomosti o údělu těch, kdo zesnuli, abyste se nernoutili jako ti, kteří nemají naději. Věříme-li, že Ježíš zemřel a vstal z mrtvých, pak také víme, že Bůh ty, kdo zemřeli ve víře v Ježíše, přivede spolu s ním k životu. Toto vám říkáme podle slova Páně. My živí, kteří se dočkáme příchodu Páně, zesnulé nepředejdeme. Zazní povel, hlas archanděla a zvuk Boží polnice. Sám Pán se stoupí z nebe a ti, kdo zemřeli v Kristu, stanou nejdříve. Potom my živí, kteří se toho dočkáme, budeme spolu s nimi uchváceni v oblacích vzhůru vstříc Pánu. A pak už navždy budeme s Pánem. Těmito slovy se navzájem potěšujte. Apoštol Pavel tady reaguje na lidi, kteří byli zarmouceni, že jim někdo zemřel. Bratr, sestra. I v našem sboru už zemřeli bratři a sestry. A abychom se nemoutili, tak tady máme slovo, které říká, že přijde vytržení. Že přijde Pán v oblacích. Ještě to nebude ten slavný příchod k soudu. Tohle to bude jen pro své věrné, čteme. Aby uchvátil, tak jak o tom mluvil Ježíš, budou dvě na poli a jedna bude vzata, druhá zanechána. Tohle je ta stejná událost. Tohle je to vytržení církve, kdy
Pán k sobě vezme ty, kteří jsou připraveni. Kteří jsou připraveni. Apoštol Pavel v 5. kapitole navazuje tady na toto učení o vytržení a navazuje o slovo k církvi, k nám. Není nutné, bratři, psát vám něco o době a hodině. Sami přece dobře víte, že den Páně přijde, jako přichází zloděj v noci. Tady se opakuje to, co říkal Ježíš. Přijde a nebudeme o tom vědět. Až budou říkat, je pokoj, nic nehrozí, tu je náhle přepadne zhouba jako bolest rodičku a neuniknou. Vy však, bratři, nejste ve tmě, aby vás ten den mohl překvapit jako zloděj. Vy všichni jste synové světla a synové dne. Nepatříme noci ani temnotě. Nespěme tedy jako ostatní, nýbrž bděme, buďme střízliví. Tady apoštol Pavel říká, církvi říká, nespěme jako ostatní, nýbrž bděme. Jak můžeme spát? Co je tím myšleno? Duchovní spánek. Jak vypadá duchovní spánek? Duchovní spánek je třeba to, že nekopete studny. Protože spíte. Nekopete. Víte, kdo z vás zažil noční dvanáctky v práci, tak víte, jaké je to nad ránem, kdy už moc nevnímáte. Kdy přichází skutečně takový stav polobdění, polospánku. A najednou jsou vám věci trošku jedno, protože už pospáváte. A tohle se může stát v té duchovní oblasti. A začnou vám být tak nějak jedno. Rozjetí záhuba. Třeba jo, třeba ne. Takže pozor, můžeme spát tím, že takhle polevíme, že nebudeme střízliví, že nebudeme bdělí. Bdělost a připravenost. Potřebujeme to. Tak dále tady píše od 11. verše apoštol Pavel. Proto se navzájem povzbuzujte, buďte jeden druhém oporou, jak to již činíte. Žádáme vás, bratři, abyste uznávali ty, kteří mezi vámi pracují a jsou vašimi představenými v Kristu a napomínají vás. Velmi si jich važte a milujte je pro jejich dílo. Žijte mezi sebou v pokoji. Klademe vám na srdce, bratři, kárejte neukázněné. Těžte malomyslné, ujímejte se slabých, se všemi mějte trpělivost. Hleďte, aby nikdo neoplácal zlým za zlé, ale vždycky usilujte o dobré mezi sebou a vůči všem. Stále se radujte. V modlitbách neustávejte. Za všech okolností děkujte, neboť to je vůle Boží v Kristu Ježíši pro vás. Plamen ducha nezhášejte. Prorockými dary nepohrdejte. Všecko zkoumejte. Dobrého se držte, zlého se chraňte v každé podobě. U tohoto bych se chtěl zastavit. Všecko zkoumejte. Dneska přichází tolik věcí, které na nás útočí, které chtějí vkročit do našeho života a tu je napsáno všechno zkoumejte. To neznamená, že máme všechno okusit, ale my to máme zkoumat. Dobrého se držet, ale zlého se chránit v každé podobě. Zlého se chránit v každé podobě. Někdy jsou to věci, které jsou velmi skryté a vkrádají se do lidských životů. A může to být nenávist k něčemu, může to být touha po něčem. Sám Bůh pokoje nech vás celé posvětí a zachová vašeho ducha, duši i tělo bez úrazu a poskvrny do příchodu našeho Pána Ježíše Krista. Věrný je ten, který vás povolal, on to také učiní. A apoštol Pavel tady vyznává, že Bůh to učiní, Bůh to při nás učiní. Ale tehdy, když my budeme zůstávat s ním, a to je důležité, být s ním. Být s ním. V Lukášově 14. kapitole čteme podobenství o veliké večeři. Je to o tom, jak jeden muž připravoval velkou slavnost, připravoval velkou večeři a pozval mnohé a řekl, na ten a ten den připravuji večeři, přijďte, jste zváni. A ti lidé o tom věděli. Byli jsme pozvaní.
na ten den. A pak ten muž ještě, když už bylo připraveno všechno, pak ještě pozval, poslal své služebníky a řekl, pozvěte ty lidi, kteří to pozvání měli. A je tu napsáno, když to uslyšel jeden z hostí, řekl mu, a teď jsem se spletl, to je verš, který je tomu předchází, a když měla hostina začít, poslal svého služebníka, aby řekl pozvaným, pojďte, vše už je připraveno. A začali se jeden jako druhý vymlouvat. První mu řekl, koupil jsem pole a musím se na něj podívat. Prosím tě, přijmi mou omluvu. Druhý řekl, koupil jsem 5 párů volů a jdu je vyzkoušet. Prosím tě, přijmi mou omluvu. Další řekl, oženil jsem se a proto nemohu přijít. Ti pozvaní se začali vymlouvat. Dali přednost něčemu jinému. Jeden dal přednost poli, které koupil. Rozšířil svůj majetek. Druhý si koupil 5 párů volů a jde vyzkoušet. Já jsem nad tím přemýšlel a říkal jsem si, dneska už se neříká volí, dneska už se říká koně. Kolik máš koní pod kapotou, když je vyzkoušet? Nevím, jestli to spolu souvisí, jenom takový nápad. Nebo oženil jsem se. A víte, viděl jsem mnohé, kteří se oženili nebo vdali a přestali sloužit. A mě to mrzí. Protože to, že se oženíte, to, že se vdáte, neznamená, že končíte službu Bohu. Ale naopak, o to víc byste měli Bohu sloužit. Víte, 26. verš, tady v té 14. kapitole, říká Ježíš důležitou věc. Kdo přichází ke mně a nedovede se zříci svého otce a matky, své ženy a dětí, svých bratrů a sester, ano, i sám sebe, nemůže být mým učedníkem. Kdo nenese svůj kříž a nejde za mnou, nemůže být mým učedníkem. Tady Ježíš říká závažná slova, kdo se nedokáže zříci svého otce, matky, svých bratrů, sester, své ženy, svých dětí. Co to znamená? Máme utéct od rodin a jít do kláštera. Mnozí to tak pochopili. Ale já si nemyslím, že takhle to myslel Ježíš. Co tím on myslel? Správná odpověď. Aby byl na prvním místě on. Aby jsme nedali přednost své rodině. Rodina je důležitá. A my máme milovat své rodiny a věnovat se jim. Ale pokud dám svoji rodinu na první místo a přestanu sloužit, nebo přestanu přicházet do církve, protože mám něco s rodinou, tak je to špatně. Svých bratrů, sester, ano, i sám sebe. Jak se můžu zříci sám sebe? Co to znamená? Prosím? Přestat být nezávislý. Souvisí to s tím. Zase to znamená, na prvním místě bude Kristus, ne já. Nebudu rozhodovat já o tom, co v mém životě bude, kam půjdu, co budu dělat, jak to bude. Nebudu rozhodovat já, ale bude rozhodovat on. A já se ho budu ptát. Já budu hledat, pane, co pro mě chceš teď? Mám tam jít? Mám to dělat? A pokud mi řekne, že ne, tak ne. Víte, ale my to někdy děláme tak, pane, já chci jít tam, prosím tě, požehnej mi. To je špatně. To není to, že on je na prvním místě a já hledám jeho vůli. To je to, že já něco chci a přeju si Boží požehnání. A pak jsme zklamaní, když Boží požehnání nepřichází. Protože toto není ta cesta, kterou říká Ježíš. Chceš být Božím učedníkem Ježíše Krista? Pak musíš zavřít sám sebe. Pak se musíš ptát, pane, mám tam jít? Mám tohle to dělat? Nebo chceš po mně něco jiného? A čekat na odpověď. A to jsou právě ty modlitby. To je to uctívání, to je to stišení před ním, kdy on bude odpovídat, on ti řekne. Ale my musíme být připraveni, říct si za sami sebe a přijmout Boží ne. Toto já nechci, abys dělal. Já tě chci mít tady. A pokud to neuděláme, říká Ježíš, nemůžeme být jeho učedníky.
a nebudeme připraveni na to, co přichází. Nebudeme připraveni na tu velikou večeři, tam jsme pozváni. Všichni jste tam pozváni. Nedejme přednost něčemu druhému. V Lukášovi 21. kapitole bych to chtěl doplnit, kdy Ježíš říká, mějte se na pozoru, aby vaše srdce nebyla zatížena nestřídmostí, opilstvím a starostmi o živobytí. Aby vás onen den nepřekvapil jako past, neboť přijde na všechny, kteří předívají na zemi. Buďte bdělí a proste v každý čas, abyste měli sílu uniknout všemu tomu, co se bude dít a mohli stanout před synem člověka. Mějte se na pozoru, aby vaše srdce nebylo zatížena nestřídmostí. Co to znamená nestřídmost? To je to, že chci něco víc, než potřebuji. To je nestřídmost. Opilství, tomu asi není třeba co říct. A starostmi o živobytí. Abychom se nestarali o živobytí, místo toho, abychom budovali Boží království. To neznamená, že nebudeme chodit do práce. To neznamená, že budeme žít na dluh. To znamená to, že nebudu mít starosti, ale budu to vkládat Bohu do rukou a budu hledat jeho Boží království, jeho vůli pro mě. A já už se běžím k závěru. A chtěl bych to shrnout. Takže závěrem. Příchod našeho Pána a konec všech věcí je blízko. Věříte tomu? Mnozí pochybovali. Už za apoštolů pochybovali. A apoštol Petr o tom říká, mnozí řeknou, kde je ten jeho očekávaný příchod? Už ubylo tolik dní, tolik let, tolik století a stále nepřichází. A Petr jim říká, vůbec nepochopili. Vůbec nepochopili, jak to u Boha je. A já si myslím, že Duch Svatý ukazuje na to, že jsme v poslední době a že jeho příchod je blízko. Hodně blízko. Nespíme, buďme bdělí. Nesmíme spát. Nesmíme si říct, nic se neděje. Musíme být stále bdělí. To je náš úkol. Posvěďme se celé Pánu. Já jsem to celé tam označil. Protože, co to znamená posvěďme se? Ještě to je důležité. Oddělit se. Oddělit se pro něco. Víte, mnozí chápou to slovo svatý. Posvětit se jako něco nadpřirozeného, co začne zářit. Ne, ne, ne. Posvětit znamená oddělit. Když byla nějaká věc, nějaký člověk posvěcen Bohu, tak byl oddělený pro Boží věci. Takže mohl to být předmět, mohl to být člověk oddělený pro Boha. A my se máme celé posvětit Bohu, tak jak je napsáno v písmu. Co to znamená? Že v celém svém životě budu hledat Boží vůli, ptát se na jeho vůli a budu ji naplňovat. To znamená, nepůjdu si za svými věcmi. Nepůjdu za věcmi tohoto světa. Žijeme v moci Ducha Svatého. K tomu potřebujeme kopat ty studny. K tomu potřebujeme být v jeho spojení na každý den. Dávat mu čas. Ale také ho poslouchat. A slušme svoji hřivnou ostatním. Každý z vás má hřivnu a talent. A Bůh bude jednou očekávat od vás, že ty talenty a hřivny rozmnožíte. Tak, jak to říká Ježíš v tom podobenství, ten hospodář bude jednou od vás chtít ten užitek z toho, co vám dal. Žijeme v lásce Kristově. A žijeme tak, aby láska byla skrze nás vidět. Aby lidé kolem nás mohli říct, že milujeme. Jak to dělat bylo v tom podobenství o tom posledním soudu. O těch ovcích a o těch kozlech. Takže naše láska by měla být znát druhým lidem. Tohle konejme. Tak, chtěl bych připomenout, buďme bdělí a prosme v každý čas, abyste měli sílu uniknout všemu tomu, co se bude dít a mohli stanout před synem člověka. Máme být bdělí, máme dělat ty věci s Boží pomocí, protože sami to nedokážeme. Tak jako apoštol Petr, jak už jsem o tom říkal. Můžeme mít odhodlání, ale nenaplníme to odhodlání, pokud nebudeme žít v Boží moci, v jeho síle. A to můžeme tehdy, když budeme brát z těch pramenů na každý den.
To, že vykopeme pramen jednou za týden v neděli, to vám k životu stačit nebude. Potřebujeme skutečně na každý den. Jak jinak to ukončit, než tím, že se teď stišíme před Pánem? On nás zná. On vidí do našeho vnitra, on vidí naše srdce. A to, co můžu říct si s jistotou, Bůh vás miluje. Ježíš, že by záleží na tom, abychom byli s ním. Abychom byli na té hostině s ním. Aby nikdo z nás nemusel zahynout. Aby nikdo z nás tu nemusel být zanechán. Ale abychom všichni byli s ním. Modleme se teď. Stišme se před ním a řekněme mu to, co nás trápí. Udělej rozhodnutí a začni kopat ty studny. Otče náš nebesích, my ti děkujeme ve jménu Ježíše Krista za spásu, kterou si nám dal v jeho oběti. My ti děkujeme za to, že si nás přijal ze své děti. My ti děkujeme za to, že si nás spojil v jeho církev. My ti děkujeme za to, pane, že přichází tvůj den, pane, kdy si nás vezmeš k sobě. Pane, my tě tak prosíme, pomoz nám, abychom byli připraveni. Pomoz nám, pane, v tom všem, co je před námi. Pomoz nám v našich osobních životech, pane. Ty vidíš, které studny máme zasypané špínou. Pane, ty vidíš, v čem nejednáme, tak jak bychom jednat měli. Ty vidíš, v čem jednáme z vlastních síl a ne v moci a síle Ducha Svatého. Pane, my tě prosíme, veď nás, uschopni nás a pomoz nám, pane, aby nikdo z nás nezahynul. Ale aby toto mohlo být okamžik, kdy, pane, se začneme připravovat. Připravovat na tvůj příchod, pane, který je tak blízko. Pane, já tě prosím tady za mé bratry a sestry, ať tvé požehnání na nich spočívá. Pane, ať se takhle můžeme všichni sejít při té hostině, pane, kterou ty připravuješ. Ať tam mohou být mnozí, kteří už tady mezi nás nepřichází. Pane, ať tam mohou být ti, kteří odpadli do světa. Dej milost tomu, aby činili pokání, navrátili se k tobě, pane, a mohli se těšit a radovat spolu s námi. Pane, tobě patří naše životy. Vždyť my jsme jenom lidé, jen tvé stvoření. Přesto nás tolik miluješ. Tak ať je oslavené a vyvýšené to svaté jméno Ježíš Kristus v našich životech. Na každý den, pane. V každém dnu, ať můžeme hledat tebe, pane. Ať můžeme každém dnu naplnit tvoji vůli. Díky ti za to. Amen. Amen. Tak Bůh je v tom, že má.